Míja ke mně. Míja. Čekej, Míja. Sedni. Čekej. Zaja, ke mně. Sedni. Zaja. Míja, sedni. Pojď. Olí, ke mně. Olí. Čekej. Olí. Sedni. Čekej. Volno. Gino. Gino ke mně. Gino ke mně. Pojď. No pojď. Tak ke mně, ano. Gino, sedni. Tak, Gino, sedni. Sedni. Čekej. Volno. Šup. Zaja ke mně. Zaja. Sedni. No ho tak lehni, dobře. No. Šikovno. Ano, tak běž. Rok. Rok ke mně, pojď. No pojď. Sedni. Čekej. Ne, rok. Pojď ke mně. To čekej, to čekej. Tak rok čekej. Čekej. Čekej, rok. Čekej. Volno. Míja ke mně, Míja. Míja. No dokončíme. Tak, čekej. Míja, sedni. Sedni. Tak, čekej. Joey ke mně.